Krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u poslechu komentovaných zpráv. Vedle mě, jako obvykle, sedí Vladimír, hlavní to komentátor. Takže Vladimíra, tě tady vítám. Já tebe taky, ahoj. Po další době opět si u mikrofonu. Ano. Tak a my se podíváme na první příspěvek. Včera jsme oslavili 602. výročí upálení mistra Jana Husa, reformátora katolické církve. Tak já jsem se tady dočetla, Vladimíre. 1715. To je chyba. Oni tam mají chybu, je to 604. 604. Ano. Tak tady tak vidíš aspoň, jak ty novináři píšou, že si to ani neumí spočítat. Jan Hus byl upálený 1415. Ano, máš pravdu, 1415. No. Takže když si to spočítáme, tak je to tady 604, chyba. Je tam takže chyba to já se omlouvám za ten text, který tady byl napsaný. 604. A děkuji ti. Podíváme se na komentář Karla Kosíka, který v eseji Rozum a svědomí vyzvěhuje českého intelektuála Husa pro jeho schopnost a odvahu posuzovat z hlediska svědomí a rozumu i instituci nejmocnější svatou církev a nesklonit se před tlakem moci ani nepodlehnout nihilistickému přesvědčování pragmatiků. Z tohoto osobního základu vyrůstá i Husův vliv, ale to by nestačilo. Dokázal přesně pojmenovat dobové neduhy a přesvědčit své posluchače, že je s pomocí boží možné poměry změnit. Nápravu viděl ve vnitřní proměně hříšníků i ve společenském převratu. Zejména byl přesvědčen, že církev má být chudá a nikdo nemá být ponechán bez prostředků. Posluchače si nevybíral, stejně naléhavě oslovoval císaře, koncilní otce, pražské měšťany i venkovské analfabety, zatímco většina debat o nápravě církve a společnosti se vedla latinsky na akademické půdě. On s poselstvím naděje na změnu oslovil obyčejné lidi jejich jazykem. Neměl ještě k tomu k dispozici knih tisk jako o 100 let později Luther. Tak neúnavně kázal nejprve v kapli betlémské, pak se vešlo až 3000 lidí a když musel opustit Prahu, tak i na venkově pod širým nebem. A i kvůli svým posluchačům odmítl odvolat, aby si zachránil život, protože věděl, že by zklamal jejich důvěru a znevěrohodnil tak poselství evangelia, které hlásal. Jeho poprava vyvolala odpor v širokých vrstvách společnosti. Protestovala šlechta, měšťané i reformní kněží a lid se bouřil. Vypukla revoluce, která otřásla monopolem římské moci světské i duchovní a Evropa už nikdy nebyla jako dřív. Tolik úryvek z té eseje. A já se zeptám, opravdu není Evropa stejná jako předtím? Pokud není, pak co lidé? Ty jsou snad jiní, Vladimíre? Není stejná Evropa, nejsou stejní lidé. Evropa v té době byla v podstatě politicky nazralá na církevní změny, které v tehdejší katolická církev trvala na dogmatech. Jedna zanedlouho z historického hlediska poté objevil 1492 Kolumbus Ameriku a dokázal tím, že země je kulatá, protože neviděl na druhý konec a taky ukazoval kněžím a říkal to kněžím, a to se taky moc neví, že když jede loď, tak se nejdřív vidí stěžeň a potom vidí celou. Takže tehdy církev byla založená na dogmatech a ty byly neměné. Před ním, před Janem Husem, to začal říkat tu reformu církve už Angličan John Wycliffe, někdy psáno také Vyklev, a Jan Hus z něho vycházel v podstatě. Jan Hus byl vášnivým a až bigotním katolíkem. On nekázal proti katolické církvi. On kázal proti zlořádům páchaným katolickými preláty a katolickými kněžími. Protože on viděl, že
a sám říkal v několika kázáních, kázati vodu, píti víno. To znamená, oni kázali úplně něco jiného, než sami žili. A Evropa tehdy zaprvé byla nazralá na ty reformy, taky zásluhou Jana Husa a Jeronýma Pražského, na toho nesmíme zapomínat, je neprávem opomíjen. A byl stejně upálen jako mistr Jan Hus. Rok později. Tak tehdy se na jejich základě, jejich učení, ta reforma přece jenom udělala. Sice ne takovou, jakou chtěli tyhle ti dva učenci, ale udělala. Ale hlavně, následné období bylo naprosto rozdílné od období dnešního v Čechách, v zemích koruny české v Česku. A především v Čechách, protože Morava byla většinou katolická, zůstala katolická, když to Čechy se staly protestanty, husity. A v čem vidím, co měl tu velkou rozdílnost? Podívejme se na dnešní dobu. Je tady někdo, kdo hlásá jiný názor, než je názor ten správný, jediný a předepsaný. A už jsou to útoky, už jsou to oběti, už jsou označováni jako nacisti a nevím co ještě. Společnost je rozdělená. V současné době Čechy nebo Česká republika je rozhádaná, rozdělená, je plná nenávisti. Pravda, když to máme percentuálně, tak tu nenávist rozmíchává zhruba 7%, jak zjistili sociologové, procent obyvatel. Za pozdější doby, díky Husovi, se Čechy sjednotili. No já bych neřekla, ta společnost byla opět rozdělená. Vem si to, vedli se tady neustále války. S Husiti, ty protestanti, ten venkov, byl sjednocen. Tam no, se tady hlásili velká lidi. Síla. Ano. Tam byly ale některá města, která zůstala katolická, ale většina tehdejšího obyvatelstva, protože většina žila na venkově, byla jednotná. Jsou popsány případy, kdy opravdu, vemte si jenom to známé kádě v nově vzniklém Hradišti Tábor, kam si házeli ty majetky, aby neměli nikdo nic a přitom měli všichni všechno. Přes zvěst komunismu. Přesně tak. Proto taky je v současné době husitství označováno za vřet na naší historii a Jan Hus je obviňován z toho, že to byl blázen, že to byl člověk, který neměl všech pět pohromadě. Put sebezáchovy. Že mu chyběl put sebezáchovy. A já se ptám, Soňo, proč se o tom též, nebo takto stejně nepravné popisují v současné době naši výsadkáři v tom, kteří udělali atentát na Heidricha. Ti také věděli, že jdou na sebevražednou misi. Tak a je žádný patologický změny tam nebyly. Psychopat, že nebyli to psychopati. Ale u Jana Husa se to udává, schválně se. Udává se to teďka. Ta záležitost s atentátem na Heidricha je daleko mladší a klidně může, tak jak to vidím, jak se kroutí dějiny, přijít jednou doba, že i tento akt bude velice odsuzovaný. Ano, přesně takže, tak, jako je teď kázání Jana Husa a následné husitství. Takže právě proto jsem se ptala, jestli ti lidé jsou jiní. Já se domnívám, že jsou stále stejní, stále jsou tam zrádci, stále jsou tam lidé, kteří se chovají účelově a pro které je zlaté tele jejich krédo. Takže ten úpadek je tady vidět, je tady stejný, jako v té době toho mistra Jana Husa, kdy si kněží brali úplatky a vlastně využívali těch oveček jenom proto, pro své potřeby. Je to stále stejný princip. A v podstatě se podívej. U nás se vyvyšuje působení na Pavla II., Benedikta XVI., lží papeže Františka. Ani jeden z nich, Jan Pavel II., se omluvil za upálení mistra Jana Husa. Mimochodem upálili ho i v tu dobu nezvyklým způsobem. Nezvykle krutě.
protože, a to je na jiné povídání, ale ani jeden z těch v současné době adorovaných papežů nesejmul z Jana Husa exkomunikaci. On byl vyloučen z církve jako kacíř a jako kacíř zemřel a jako kacíř přes 600 let působí. Já myslím, že každý dobrý Čech si mistra Jana Husa velice váží za všechno, co dělal, za jeho příspěvek do zkulturnění českého jazyka. Ten díky tomu, že zrušil spřešky, tak učinil češtinu přijatelnější a velmi srozumitelnou. Bylo to opravdu úžasný počin, který udělal. Na to jiné bychom stále hovořili podobně jako Poláci. Přesně tak. Takže vzpomínáme na mistra Jana Husa s úctou. My, podíváme se na další zprávu. A bude sice od našeho generála Blažka Landsmannschaft. Reparace bude mela, varuje europoslanec Blažko. Článek je z Parlamentních listů. Z profilů generál ve výslužbě a europoslanec Hynek Blažko, zvolený za hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomia Okamury, usedl k počítači a odpověděl na několik dotazů čtenářů serveru Parlamentní listy, prozradil mimo jiné, za jakých okolností bude v Evropském parlamentu mluvit o vymáhání válečných reparací na Německu. Jeden ze čtenářů chtěl slyšet, zda se bude v Evropské unii domáhat vyplacení dalších válečných reparací od Spolkové republiky Německo Česku. Blažko odvětil, že za jistých okolností je ochoten to udělat. Zmínil přitom jméno zástupce sudetských Němců Bernda Posselta a konstatoval, že se dá očekávat mela. To je neuralgický bod našich vztahů s Německem, zároveň s Benešovými dekrety. Pokud sudeťáci budou požadovat zrušení dekretů, půjdeme ven s požadavkem na vyplacení reparací. To musí řešit především vláda a my to v Evropském parlamentu podpoříme. Faktem je, že Posselt tam lobuje a dlouho nebude trvat, kdy se požadavky Landsmannschaftu objeví na jednání Evropského parlamentu a to bude mela, odepsal europoslanec. Další ze čtenářů Blažkovi poděkoval. Děkuji vám za skvělý postoj při pouštění orchestrálky v EU parlamentu. Jaké další akce máte připraveny pro zviditelnění nesouhlasu vašich voličů s Evropskou unií? Zeptal se volič. Blažko upozornil, že žádný konkrétní plán zatím nemá. Akční plán zatím nemám, protože jsem byl teprve jednou na jednání, ale věřte, že když se naskytne příležitost, půjdu do toho, napsal generál ve výslužbě. Takže to je odpověď na otázky, které mu byly položeny a já myslím, že pan generál Blažko to opravdu řekl velice, řekla bych, pozitivně, co se týká dalšího postupu a dalšího přístupu k tomu, co se projednává v Evropském parlamentu. Já bych řekl, že byli zvoleni za vlasteneckou stranu, jedinou stranu, vlasteneckou stranu, která je u nás v parlamentu a která uspěla v eurovolbách, takže jsou zvoleni ti nejlepší lidé, kteří byli na kandidátce. Generálovi Blažkovi se vrátím, ale jenom musím říct, že skvělý článek napsal na svém webu Nová republika o tomto jednání i doktor Ivan David, který se hlavně zajímal o projevy, které tam zazněly, a byl konsternován feministickým šovinismem vystupujících představitelů Evropské unie. Jinak Svobodné rádio jako první uvedlo na Facebooku, že bude podporovat generála Blažka při jeho eventuální kandidatuře na prezidenta České republiky. A my jsme to uveřejnili na Facebooku jako první a tam se okamžitě zvedla vlna zájmu. Tak pro vás, pro naše posluchače, on to generál Blažko ještě neví, ale já mu budu po neděli zítra volat, protože se s ním budu domlouvat pořád.
tak mu toto sdělím. A mohu vám říci, že i když generál Blažko neuspěl, naprosto propadl v senátních volbách, tak i prací Svobodného rádia velice uspěl v eurovolbách a jsem přesvědčen, že za pomoci rodiny Svobodného rádia, pokud pan generál tuto naši nabídku, kterou neučinila strana, učinili jsme to my jako Svobodné rádio, tak pokud by ji přijal, budeme dělat všechno proto, abychom tohoto statečného člověka, který je jak skála rovný a neuhne před nikým, tak abychom potom viděli na Pražském hradě. Já se domnívám, že by to byl dobrý nástupce za prezidenta Miloše Zemana. A hlavně, Soni, co je nejdůležitější? Vlastenec. Úžasný vlastenec. A já jsem skutečně velice ráda, že se dostal do europarlamentu, že zvítězil ve volbách, protože je to člověk, jak se říkal, pevný jako skála, o kterého se může SPD opřít a my všichni, kteří jsme ho volili, tak určitě také a i další vlastenci, kteří doufám pochopí, že je to člověk na svém místě. A hlavně je to naprosto čestný člověk a skvělý kamarád. Tak podíváme se na další zprávu, a sice na krizi a konflikt v ČSSD. Peklo v ČSSD. Staněk ve sváteční náladě varoval před spolustraníkem, který jej chtěl vyloučit. Předseda ČSSD a vicepremiér Jan Hamáček nedodržel slovo, když žádal ministra kultury Antonína Staňka o podání demise. Staněk to v pátek večer uvedl na Twitteru. Některé členy sociální demokracie tím pořádně rozlobil. Poslanec Petr Dolínek uvedl, že kvůli Staňkovu přístupu k záležitosti bude navrhovat, aby se ministr nemohl účastnit jednání poslaneckého klubu ČSSD a toto následně přineslo i další Staňkovu reakci. Tak podíváme se na to, co to přineslo. Grémium mi 9.5. vyjádřilo důvěru a pověřilo mě konkrétními úkoly k 31.5., aby mě pár dnů poté vyzval předseda k rezignaci. Jasné nedodržení slova, napsal Staněk, který o den dříve bez bližšího upřesnění mluvil v souvislosti se svým odchodem z vlády o zradě motivované strachem a slabostí. Svalit teď odpovědnost na Staňka je výhodné, ale nefér. Moje představa řešení této krize a jejího odblokování bude předmětem schůzky s panem prezidentem 12.7. Věřím, že nějaké konstruktivní řešení najdeme, napsal ministr kultury. Příští pátek se v Lánech mají sejít Zeman, Hamáček, Staněk. Prezident podle svého dřívějšího vyjádření chce předsedu ČSSD s ministrem usmířit. Hamáček ve čtvrtek na Facebooku napsal, že setrvání Staňka ve vládě nepřipouští. Ministrem za ČSSD podle něj musí být někdo, s jehož nominací strana souhlasí. Ohledně pokračování vlády s hnutím ANO není velký optimista. Staňka pak ostře kritizoval Petr Dolínek. Honza Hamáček není bez chyb, ale to, co si dovolí pan Staněk, který doufám již vystoupil z ČSSD, je neuvěřitelné. Pokud přijde v úterý na poslanecký klub, požádám o jeho vyloučení z našeho jednání. Porady má přece u pana Zemana, uvedl pan Dolínek na Twitteru. Takže Vladimíre... Pan Dolínek je ještě hloupější, než jsem si myslel. Já jsem o tomto pánovi neměl nikdy valné mínění. Považoval jsem ho spíš za typického představitele politika. O nichž hovoří profesor Oskar Krejčí, politolog, že to nejsou moudří lidé, nebo chytří lidé. A já bych řekl, že si... Jestliže ministr nebo vicepremiér a předseda ČSSD Hamáček Alhamajda, jestliže jeden den vydá prohlášení, že podpoří snahu svého ministra kultury na vyčištění korupce, rozkrádání jak
v Národní galerii panem Fajtem, i když pan Fajt je zatím nevinný, tak stejně i Moravským nebo Olomouckým tím muzeem, tak je tam obou docházelo, a jsou na to doklady, docházelo k různým podivnostem finančního rádu. No, řekni Silně, jak by se ti to líbilo, kdyby si dostávala od státu peníze a ty by si napsala, že sama se sebou si uděláš smlouvu, že budeš vysílat tady zprávy do rádia a za to budeš dostávat nějaký plat ze státního rozpočtu. Ale protože připravuješ ještě články, které si čteš po večerech doma v kuchyni, tak na to by si udělala smlouvu od státu na 1,2 milionu korun. Jako to udělal pan Fajt. Tak to bych musel být asi pan Fajt, abych to udělala. Protože si myslím, že normálního člověka to vůbec nenapadne. To už je opravdu velká sprostiárna. Přesně tak. Prostě on je u penězotoku, tak chce podojit tu krávu pořádně. A my o tom to platíme. Je. Přesně, protože tady v tom státu, jak vidíš, tak podvodníci mají pre. Ano, prosím vás, já jsem hovořil o tom státním rozpočtu a svobodném rádiu jenom jako příklad, tak aby se si nemysleli, že my dostáváme něco z rozpočtu. My dostáváme od státu jenom ťavky, tak jenom, abych to uvedl na prvou míru, protože nás poslouchají i různí sluníčkáři a ty začnou řvát, hejte, oni dostávají peníze od státu. Jo. No tak na takové neziskovky, jako jsme my, teda peníze nejsou. Na ty nejsou, to jsou pro člověka v plísni a nejsme ani ani romská organizace ani, nejsme. Ani romské rádio, který dostává, prosím tebe, dostává ročně asi 1,5 nebo 2 miliony korun ročně dotace od státu každý rok na romské internetové rádio. Já když jsem se na to koukal, tak tam bylo celých 7 posluchačů. No. Jo, takže je to potřeba dotovat. Ano, na to jsou. No, tak já to nebudu ani komentovat. Prostě takhle jsou tady nastavené parametry a neziskovky. A zvláště ty politické samozřejmě, tak jsou dotované nejenom ze státního rozpočtu, ale hlavně ze zahraničí a u nás se to zatlouká. Ty neziskovky si posílají platby mezi sebou tak, aby nebylo dohledatelné, odkud vlastně ty peníze teda přišly. Ano, tímto způsobem je nedohledatelný. Tímto způsobem se mlží. Ale zase, Soně, je to na nás. Tato vláda nechce zavíst zákon podobný, jako mají v Americe nebo v Rusku. Je potřeba volit zákon takovou... FARA. Ano, v Americe to je zákon od roku 1938 s nápisem, s názvem, zkrátka FARA. Tato vláda to neudělá. Jediná vláda, nebo jediná strana, která to neustále navrhuje, snaží se to prosadit, je SPD. Pokud nebudeme mít vládu, která to zatrhne, a nebude dbát na řev pana Šimona Pánka, jako když paní Šilerová mu chtěla sebrat 3 miliardy, ne jemu, ale všem neziskovkám politickým, a ustoupil pan premiér, tak pokud tam nebudeme mít premiéra, který neustoupí a nezarazí to, no tak se nebude nic dít a my budeme dál ze svých daní platit neziskovky, které nám škodí a chtějí nás, naši republiku, zničit. To je taková ta servilnost politiků vůči určitým složkám na západě. Ano, vůči americké ambasádě, tady prostě, vůči Bruselu. Tady je spousta hajzlů. Tomu se bude věnovat i další zpráva. Hajzl jak za bolševika. Zaměstnanec České akademie věd pomohl vyhodit politicky nespolehlivého vědce z Cambridge. Je to příspěvek od Petra Hampla. Nadějný český vědec Filip Vostál pronikl až na Cambridge svým bádáním. Sice ne, ale za to svým udáváním. Podílel se na tom, že byl z práce vyhozen skutečný výzkumník Noah Karl, jenž se provinil tím, že zkoumal vliv genů na inteligenci. Blahopřejeme. Filip Vostál pracuje v Akademii věd, kde vede projekt antropologicky zkoumající temporalitu produkce vědění ve fyzice, financováno grantovou agenturou České republiky. Prostě obyčejný darmošlap, který nemá celé dny co dělat, tak udává.
Tak jenom je to krátká zpráva, je tady i fotka toho Filipa Vostála. Mě to trošku, vidíš ho tady, vědecký pracovník. Jo. Jinak on totiž ho udal za to, že ten Noah, jak se jmenoval, dá si nepamatuju, takže vydal vědeckou práci plnou rasismu. Noah Karl, ano. Tak, že vydal, že to je rasistická práce a představte si, že on opravdu na vědeckém a dokazatelném základu napsal práci o tom, že skutečně různé rasy, různé, on to nenazýval rasami, ale entitami, různé entity mají různé vysoké IQ a je to dáno genetickým kódem. On to je genetik, ten Karl. A tak, že někteří třeba Asiati mají geneticky dané, že jsou mnohem v globálu víc inteligentní a za tohleto sluníčkář Vostál, tak za tohleto, aby se zavděčil páníčkům, jako psi lížou páničku nohy, aby dostali nažrat. Mě ti nějak připomíná Čulíka. Ano, to je takový šílený. To se ti podařilo, ano, Čulík. Podívejte se, dneska jsem četl. Ten pracuje v Glasgow, ano. A něco podobného. On má britské listy, měl je dobré, než dostal grant od, teda peníze od nadacního fondu Madeleine Albrightové, která tam ale nedává škod jeden, ani jeden cent, ale celou tu nadaci dotuje český stát ze svého rozpočtu, to znamená z našich daní. Ono totiž, proč to musí dotovat? Oni tam nebyli posluchači, nebyl zájem a museli by tento obor... Tu katedru bohemistiky by museli zrušit. Ano. Ano, máš pravdu. Takže takhle se dostal pan Čulík k teplému místu. A dostává ročně na tu... On to má teďka v současné době na katedře bohemistiky na univerzitě v Glasgow 3 studenty a na to dostává ročně víc. Asi 3,5 milionu korun. A jakmile to dostal, tak se britské listy názorově otočily o 180 stupňů, takže dneska jsou zcela bezvýznamné. Tak jako to vlastenci četli pro kvůli informacím, tak... Značně jedovaté. Dneska už to nečtou, protože to jsou stejné noviny, Soni, jako je třeba Bakalovy novinky. Neovlivně podobně. Tak. Mám tady ještě takovou noticku. Už se těšíte, až odejdou z veřejného života lidé postižení před listopadovým režimem a převládnou takový Vostálové. Třeba se pak staneme světovou velmocí v donášení. Ano. Já bych řekla, že už jsme pomalu. Víte, Petr Hampl, náš pravidelný host, skvělý chlap, tak on má jednu velikou pravdu. Já jsem se s ním kdysi soukromně bavil, ty jsi u toho byla, že jsem říkal, že my už jsme příliš staří na to, abychom tu změnu udělali tady v té republice, že to by měli bychom si vychovávat mladé nástupce a on říkal, to je omyl. Ti mladí změnu neudělají, protože to bude v následujících 10 letech probíhat ta eventuální, když se nebudeme bránit islamizace, tak je to právě na nás. On říkal na vás, na důchodcích, na starších, kteří máte zdravý rozum a možnost srovnání. Ti mladí narození po roce 89, ty už jsou vygumovaní. Takže mě ten pan Petr Hampl vyvedl somilu, protože já jsem si říkal, my to tady budeme říkat, ale za námi by měli přijít ti mladí, ale ono generace, to je na nás. Bohužel. Takže já myslím, že spousta vlastenců si to uvědomuje. My jsme skutečně rádi za každého mladého vlastence, který se k nám přihlásí a kterého slyšíme třeba v některých diskuzích. A nebo i mi píší maily, nebo nám všem různě. Jsme skutečně rádi za ty mladé a jestli nás poslouchají teďka nějací mladí, pište nám, udělá nám to vždycky velkou radost, když
vy, mladí, máte zdravý selský rozum a dobré oči a vidíte, co se děje a co se na naší stává. A slyšíte taky. Tak tady mám ještě další zprávu z domácího ranku. Zeman podpořil Schillerovou při tvorbě rozpočtu. ČSSD poslal další šťouchanec. No, asi ho potřebují. Na zámku v Lánech v neděli jednal expertní tým prezidenta Miloše Zemana s ministryní financí Alenou Schillerovou. O státním rozpočtu na příští rok Zeman se prostřednictvím svého mluvčího Jiřího Ovčáčka navezl do ČSSD, která rozpočet nepodpořila, protože chce miliardy navíc pro rezorty sociálních věcí i vnitra. Takže to jsou slova paní Schillerové. Seznámila jsem pana prezidenta s tím, že jsem předložila návrh rozpočtu se 40-miliardovým schodkem. Nevidím prostor k tomu, aby se schodek snížil, ale je pro mě nepředstavitelné, aby se zvyšoval, uvedla po zhruba 6-hodinovém jednání Schillerová. Zemanovi prý řekla, že pro ně bylo velké zklamání, když ministři ČSSD na vládě nepodpořili základní parametry rozpočtu. Sociální demokracie si dala požadavky do koaliční smlouvy. Ty požadavky v tom rozpočtu jsou. Přišlo by mi logické, že by zvedli ruku s tím, že mají výhrady. Vrátila se k červnovému hlasování šéfka státní kasy. Prezident se skrze svého mluvčího zastal Schillerové a opět se nepřímo navrzl do ČSSD. Expertní tým prezidenta republiky vyslovil plnou podporu úsilí ministryně financí Aleny Schillerové zabránit neodůvodněným výdajům a plýtvání a úsilí hledat příjmové rezervy, včetně odstranění neodůvodněných daňových výjimek, napsal na Twitter Ovčáček. Na požadavky ČSSD už nejsou peníze. Sociální demokracie základní parametry rozpočtu nepodpořila, protože podle ní chybí miliardy na samotné fungování rezortu. Ministr vnitra Jan Hamáček by si představoval víc peněz na platy policistů a hasičů. Podle ministryně práce a sociálních věcí Jany Maláčové v rozpočtu jejího rezortu chybí 11 miliard korun. Schillerová se už dříve nechala slyšet, že požadavky sociálních demokratů nepovažuje za reálné. ČSSD dlouhodobě říká, že potřebné peníze by chtěla získat zavedením bankovní daně. To ale odmítá premiér a šéf ANO Andrej Babiš. Finální podobu rozpočtu budou ještě ministři se Schillerovou ladit během léta. Rozpočet musí vláda schválit a poslat do sněmovny do konce září. Schodek ve výši 40 miliard kritizuje pravicová opozice a nelíbí se ani komunistům, kteří kabinet ANO a ČSSD tolerují. Pokud prezident kývne a pochválí ministryni Schillerovou za 40-miliardovou sekiru v době růstu, pak může rovnou pochválit i Andreje Babiše za skvělou dotační politiku a ministryni Maláčovou za nerozhazovačný přístup k sociální politice, komentoval na tweetu poslanec ODS Jan Skopeček. KSČM už v květnu uvedla, že by preferovala schodek 30 miliard. Tak jestliže paní Maláčové chybí zhruba 11 miliard korun, tak ať si u paní Schillerové a u premiéra Andreje Babiše vymůže, ať skrouhnou celou kapitolu dotační politika neziskovým organizacím politicky zaměřeným, která činí ze 13,5 miliardy korun, které jsou plánované v rozpočtu na rok 2020, tak tvoří celých 90%. Jenom 10% tvoří ty neziskovky, ty dotace, ty neziskovky, jako jsou třeba hasiči, dobrovolní hasiči, protože to je taky neziskovka, ale 90% toho rozpočtu jde právě na ty neziskovky placené. Třeba například Člověk v plísni, Šimona Pánka, tak ten dostává 3,5 miliardy korun ze státního rozpočtu zhruba. Já souhlasím s těmi politiky, kteří tvrdí, že 40 miliard sekera v době, když je konjunkce, když je konkurence, když je zkrátka, když se ekonomice daří, tak je to špatné, protože se dá očekávat, a pan profesor Petr Staněk o tom hovoří opakovaně, a nejenom on, ale další ekonomové,
že se dají očekávat v roce 2021 velká světová finanční krize, tak potom ten rozpočet bude ještě více zadlužený ten stát, než když to zadlužil 120 miliardami pan Kalousek. Taky při krizi, která se nás moc dotkla, ale 120 úplně nejvíc na zadlužil za rok. Jo? Ano. To byl největší schod, který udělal. A druhý byl. A druhý byl Sobotka. Ano, druhý byl Sobotka. To jsme tady probírali. Tak. Tak, všechno. Všechno. Dobře, takže se podíváme do Středozemního moře a také na výrok pana Ondráčka. Určitě všichni jste sledovali, jak se vyvíjí situace, co se týká neziskových organizací plujících ve Středozemním moři, které chytají v úvozovkách migranty a dopravují je do Evropy. Uživatele sociálních sítí prý pobouřila výzva Ondráčka k potápění lodí s migranty. Distancuje se KSČM od výroku poslance? Otázka. Vyhrocení kolem migrační krize nenechá v klidu ani komunistu a poslance PČR Zdeňka Ondráčka. V sobotu se totiž tento politik na sociální síti podělil o jediný způsob, jak změnit situaci v Evropě. Rozvíje se to až na politický skandál v KSČM. V pátek 5. července italské ministerstvo vnitra zabránilo tomu, aby loď Alex, patřící humanitární neziskové organizaci Mediterranean Saving Humans, s 54 migranty zakotvila u Lampedusy. Migranti nacházející se na dané lodi byli dříve zachráněni z 18 metrů dlouhého gumového člunu u libyjských vod. Loď se však navzdory zákazu rozhodla, že zakotví u ostrova Lampedusa, který mimochodem patří Itálii. Uvedená italská společnost následně zpochybnila legitimitu zákazu italského ministerstva a poukázala na to, že její loď zachránila lidi na moři. Jedná se v pořadí již o 21. případ konfliktu mezi Římem a humanitárními skupinami, jež ve Středozemním moři zachraňují migranty, kteří se snaží dostat do Evropy. Na zprávu v novinách reagoval i poslanec parlamentu České republiky za KSČM Zdeněk Ondráček, který na sociální síti napsal: Přátelé, dokud se nenajde odvaha lodě neziskovek potápět a pašeráky zavírat za organizování převaděčství, tak se nic nezmění. Evropo, probuď se. Někteří lidé ve svých komentářích s politikem souhlasili. Podotýkali přitom, že je zapotřebí zabránit tomu, aby se podobné lodi, aby kotvily kdekoliv u břehů Evropy, a to za jakoukoliv cenu. Ať se to někomu může zdát nehumánní, tak je potřeba nedopustit, aby podobné lodě zakotvily kdekoliv u břehů Evropy, a je jedno za jakou cenu, uvedl jeden z diskutujících. Jak je možné, že nerespektují zákaz? To se můžeme brzy dočkat toho, že k nám pošlou třeba 10 vagónů s migranty i přes zákaz. Kdo ví, jak by si s tím naše vláda poradila? Napsala další přispěvatelka. Jiní uživatelé ale začali diskutovat o reakci politické strany na Ondráčkův výrok o potápění lodí neziskových organizací, které ve většině případů zachraňují běžence na moři. Spekuluje se o tom, že by se šéf KSČM Vojtěch Filip mohl od jeho výroku distancovat. Jeden uživatel však velmi pozorně poukázal na to, že politik v příspěvku neupřesnil, jestli se loď má potápět s lidmi nebo bez lidí. Lodě neziskovek potápět, chybí mi tam jedna podstatná věc, potápět i s lidmi. Věřím, že to pan Ondráček vysvětlí, napsal jistý pan Svoboda. Dnes má však případ s uprchlíky pokračování. Uvádí se, že italské úřady v neděli po dvoudenním čekání povolili vstoupit na břeh 41 migrantům z lodi Alex, která v sobotu přes zákaz vplula do italských vod a zakotvila v přístavu na italském ostrově Lampedusa. Další loď Alan Kurdy, patřící německé neziskové organizace CA, v pátek ráno zachytila dalších 65 běženců u libyjských břehů. Daná loď údajně zamířila na Maltu, i když jí úřady tohoto ostrovního státu zatím vstup do svých teritoriálních vod nepovolily.
Poslanec Zdeněk Ondráček tento týden z prudka zareagoval i na jiný případ s migranty, k němuž došlo v Německu. Politik se v příspěvku pozastavil nad případem 33-letého nelegálního migranta z Nigeru, Murtala Madoa, který byl odsouzen k doživotnímu vězení za to, že v Hamburku ve stanici metra ubodal k smrti svou 34-letou německou ex-přítelkyni a před zraky kolem jdoucích uřízl hlavu své 21-měsíční dcerce. Poslance tento případ zaujal zejména proto, že policie a prokuratura se zpočátku snažili před veřejností tajit, že Madou uřízl 21-měsíční dcerce hlavu a jakékoliv informace o této skutečnosti popírali. Důvodem zatajování takových informací měla být úcta k mrtvým. Ondráček však trvá na řízeném zamlčování skutečností. K rychlému růstu žadatelů o azyl došlo po vypuknutí tzv. Arabského jara v roce 2011. A to my víme, o azyl v Evropské unii požádalo přes 1,2 milionu lidí. Takže je to situace opravdu prekérní. Vladimíre. Tak si řekněme, jakým způsobem je to v uvozovkách zachraňování trosečníků nebo imigrantů. Ti imigranti mají spojení na Libii, kde jsou emisaři těch pašeráckých gengů a té loď, když vypluje k Libii, tak zavolá těm emisarům a řekne, budeme tam tolik toho a toho dne v tolik hodin. Oni samozřejmě koupí těm migrantům, který jim platí o veliké peníze, říká se až 10 000 euro za osobu, tak jim koupí ten gumový člun, kde není ani jeden litr vody. Benzínu. Vody. Napití. Jo, napití. A kde je... Není ani jeden kanistr s benzínem náhradní, je tam jenom v tom nádrži, v tom motoru přívěsném. Ta loď vypluje kilometr, dva kilometry od břehu a tam je zachraňují tyhle ty většinou německé neziskovky. Samozřejmě neděje se to vůbec žádný humanity, děje se to kvůli prachům. Takže to je jenom obrovský kšeft a dokonce se toho chytli i mafiáni. Takže teďka se dokonce hádají ty zachraňářské lodě o ty migranty, jo? Protože se o ně přetahují. To je podobné, jako se kdysi hádali pohřební služby o nebo štíky kvůli prachům, tak ty se hádají o lidi. Je to obchod s lidmi. Ale co je důležité? Německo tím, že tam poslalo tu kapitánku raketa, jak ji říkáme, i raketa, tak de facto vyhlásilo Itálii válku, námořní válku. Protože pokud některá loď má zákaz vstupu do teritoriálních vod a do přístavu a nepoužije, nevšímá si toho a navíc zaútočí na policejní člun, a viděli jsme video, ano, tak je to čin pirátství a de facto vyhlášení války. Takovýto kapitán takovéto lodi by měl být souzen za tyto zločiny. A oni ji propustili. Zatím do domácího vězení, ale Itálie válku prohrála. Mně je jedno, jestli soudce. Aspoň vidíme, jaký jsou zrádci. Je to stejné jako nás. Je to jako nás. Podívejme se na mladého klučika soudce v Hradci Králové v případu Alderode. A Itálie tu válku prohrála. Protože teď, a jsme toho svědky, přistála na Lampeduze, i když ten zákaz trvá, přistála a vyložila tam 41 uprchlíků. Jo? To nejsou lidi utíkající před válkou. To jsou lidi, kteří sem utíkají za dobrým živobytím. Nepracují, všechno dostávají. Ale vážení, vysoký komisař nebo komisařka OSN teďka se vyzvala státy Evropské unie, že si by si měli rozebrat mezi sebe až 150 milionů Afričanů,
kteří jsou v pohybu a chtějí do Evropy. Já jsem tady četla 1 500 000. Až 150 milionů je, 1 500 000 bychom si měli rozebrat teď. A až 150 milionů lidí v Africe je v pohybu. Ano, je na pochodu. Je na pochodu. Takže, co si o tomhle to myslet? Já jsem přesně na straně pana Zdeňka Ondráčka. Já taky. Protože jestliže mi někdo vjede do mých teritoriálních vod bez povolení, je to akt válečného napadení a každý stát má právo se bránit. Bránit se vojensky. Potopit. To je nehumání, že tam jsou ty uprchlíci, ale těch množství vražd, znásilnění, které se ani tady už neregistrují a zatajují, to není násilí. Není možné žít ve světě bez pravidel a tady je to tak nastavené, tady prakticky žádná pravidla už neplatí. Neplatí, tady ty migranti jsou beztrestní. Beztrestní a já se obávám, že Evropa už je jak kotel. Začíná se přitápět. A tak co uděláme? Cenzuru? A nebude se o tom mluvit? Ano, udělá se cenzura, nebude se o tom mluvit a nebude problém. Ale najednou, a já jsem dneska četl v jednom příspěvku, Soňo, poslouchej, na okraji Prahy, ve Vilkové, ve čtvrti, kde jsou rodinné domky a vilky, tak jedna, ta čtenářka, co to tam psala, tak viděla, jak leze do jedné zahrady černoch, jasně, že migrant, a šmíruje, co by tam ukrad. Nebylo tam nic, tak přelez do druhé zahrady. Jestli tam něco ukrad, nevím. Ale první vraštěvka bylo znásilnění u lokavce. Tato paní viděla na vlastní oči, já se divím, že to nenatočila zpoza okna na telefon, protože to by se mělo dát jako důkaz. Ale vážení, uvědomme si, co se dělo na jihu Itálie. Ty to, Soňo, víš, tam přepadávali staré lidi, vyhazovali je z prvního patra, zabíjeli, aby mohli krást a obsadit jejich dům. A tohle, to, co tady říkáme, není poplašná zpráva, to je varování a jsou to informace, které proběhly tiskem tehdy. A dneska se to všechno nesmí, protože by se mohli lidi zvednout. No a ještě se na to vyčleňují velké peníze. Ještě se na to přesně tak z našich peněz. Ve Velké Británii informovali o plánech na boj proti dezinformacím ve střední Evropě. Velká Británie vyčlení 18 milionů liber šterlinků, to je zhruba 22,5 milionu dolarů na boj proti dezinformacím a falešným zprávám ve střední Evropě a upevnění nezávislých médií na západním Balkáně, uvádí britské ministerstvo zahraničních věcí. Jak vyplývá ze zprávy, peníze budou vyčleněny z Fondu pro konflikty, stabilitu a bezpečnost CSSF během nejbližších 3 let. V situaci, kdy pouze 10% světové populace má přístup ke svobodným sdělovacím prostředkům, falešné zprávy a dezinformace nadále podkopávají a destabilizují společnosti, řekl britský ministr zahraničních věcí Jeremy Hunt. Podle jeho slov oznámení o přidělení finančních prostředků podpoří novináře pracující v některých z nejvíce represivních společností a s intenzivní útok proti falešným zprávám. Britský ministr zahraničních věcí uvedl, že jeho cílem na nadcházející globální konferenci o svobodě tisku, která se bude konat v Londýně ve dnech 10. až 11. července, bude pracovat s kolegy, aby se dohodli o způsobu, jak ochránit svobodu médií a stanovili cenu pro ty, kteří ji porušují. Dříve bylo oznámeno, že televizi Russia Today a zpravodaji agentury Sputnik odmítli dát akreditaci na globální konferenci o svobodě tisku. Ruské velvyslanectví v Londýně učinilo prohlášení, že považuje toto rozhodnutí za diskriminaci ze strany britského ministerstva zahraničí. Evropská unie již dříve představila oficiální plán boje proti dezinformacím na Prahu voleb
do europarlamentu koncem května 2019. Tento plán stanoví více než dvojnásobné zvýšení financování struktur, jež se věnují této činnosti. Místopředseda Evropské komise Andrus Ansip tenkrát prohlásil, že Evropská unie byla svědkem pokusu o zásah do voleb a referend, což svědčí o tom, že Rusko je hlavním zdrojem těchto kampaní. Téma informačního boje proti ruským médiím zní v poslední době na Západě stále častěji. V roce 2016 přijal Evropský parlament rezoluci pod názvem Strategické komunikace Evropské unie jako odpor propagandě třetích stran. V rezoluci se uvádělo, že Rusku prý poskytuje finanční podporu Rusko poskytuje finanční podporu opozičním politickým stranám a organizacím v členských státech Evropské unie. V Moskvě označili tuto rezoluci za degradaci představ o demokracii v evropské společnosti a parlamentarismu. Po prezidentských volbách v USA v roce 2016 bylo Rusko obviněno ze zásahu do voleb. Moskva nejednou vyvrátila obvinění z pokusu o ovlivnění amerických voleb a tiskový mluvčí prezidenta Ruské federace Dmitrij Peskov je nazval naprosto nepodloženými. Ministr zahraničí věcí Sergej Lavrov prohlásil v reakci na údajný ruský zásah do voleb v různých zemích, že žádná fakta, jež by to potvrzovala, neexistují. Tolik celá zpráva ze Sputniku. Neposlíte mi to komentář, jenom zopakuju to, co si tam četla. Celostátní nebo celosvět Evropská konference o svobodě slova a tisku a nedostanou akreditaci. Tak vidíte, jaký to je paradox. Takže tak se si oni představují svobodu slova a tisku. Ano, máte, vážení přátelé, svobodu, když budete říkat to, co chceme my slyšet a psát. Jinak mezi námi řečeno, já považuji Velkou Británii spolu se Švédskem za první adepty vyhlášení muslimského chalifátu na evropské pevnině nebo na evropském kontinentu. Ale a ty peníze, víš, na co jsou? Těch 22 nebo kolik miliard dolarů? No práskačů. No jasně, našim úžasným hlídačům demokracie. Prachy a práskačí budou, no. ať žije STB, ať žije gestapo. Bohužel. Panečku, máme to tady zpátky. Placení práskači, které budou dezinformace. Co je dezinformace? Když řeknu cokoliv. Fakt, cokoliv, co se nehodí, tak je dezinformace. Je to svět vymknutý z kloubu. A ještě se podíváme na další konspiraci. Také zde není ničím podložen žádnými fakty, ale je to velice, velice nebezpečné. Na internetu se šíří nacistická teorie spiknutí. Teorie spiknutí o velké záměně, sformulovaná francouzskými ultrapravičáky, získala během několika let planetární význam. Uvádí se to v průzkumu britské organizace Institute for Strategic Dialogue. Výňatky z něhož uvádí The Guardian. Překvapuje rozsah šíření ultrapravicových koncepcí velké záměny a výzev k reemigraci v politickém dění. Mluví o tom dnes politici, kteří jsou členy vedení státu a zasedají v parlamentech, píší vědci. Podle jejich údajů probíhá již třetina všech diskuzí o těchto problémech na internetu v angličtině. 8 z 10 nejpopulárnějších účtů na Twitteru jsou vedeny ve francouzštině, 2 v angličtině. Z těchto dvou patří jeden prezidentu USA Donaldu Trumpovi a druhý pravicovému portálu Defend Europe. Podle teorie velké záměny probíhá v Evropě genocida bílého obyvatelstva, které nahrazují přistěhovalci z Blízkého východu a severní Afriky, což způsobí dříve nebo později vymírání bílých lidí. Reemigrace navrhuje násilné vystěhování z Evropy etnických menšin, což podle verze některých teoretiků umožní zabránit záměně. Právě tato myšlenka inspirovala k teroristickému útoku Australana Brenta Taranta, který zaútočil 15. března na mešitu v novozélandském městě Christchurch. Předvedl všechno na internetu
a den před tragédií uveřejnil 37-stránkový manifest pod titulkem Velká záměna. Později Tarant sdělil, že tento útok byl inspirován teroristickými činy muslimů v Evropě. V České republice dlouhodobě upozorňuje na hrozbu migrace předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Před nedávnem totiž uvedl, že Dánsku kvůli imigraci hrozí kolaps. Podle něj se do roku 2025 mohou stát Dánové ve své vlastní zemi menšinou. Okamura je toho názoru, že migrace do Evropy bude pokračovat za podpory Evropské unie, a odkázal na projev nově zvoleného předsedy Evropského parlamentu italského socialisty Davida Marii Sassoliho. Tento týden zdůraznil, že je třeba dosáhnout toho, aby imigranti byli rozdělováni do jednotlivých členských zemí a že přijímání imigrantů je odpovědností zemí Evropské unie. Vladimíre, co ty na to říkáš? Je to pravda, protože oni tam jenom popsali slova člověka, jehož bysta je ve Štrasburku, sídle Evropské unie. A to je hrabě Kudenhove Kalergi, který toto předvídal už ve 30. nebo předvídal, naplánoval. On to naplánoval, ano. Ve 30. letech nebo 20. až 30. letech minulého století. Ale co říkáš na tu nacistickou teorii spiknutí? A ta nacistická teorie spiknutí není žádná nacistická a ani to není spiknutí. To je popsání situace, právě popsání situace Kalergiho. To jsou jenom nálepky, kterými se snaží tyhle evropozrádci nebo evropští zrádci zastrašit většinové obyvatelstvo. Ale faktem zůstává, že jsou některé státy, podívejme se jenom například Birminghamu. Četl jsem nedávno statistické úřady z Birminghamu. 53% tohoto obyvatel nejsou evropského původu. A evropského původu obyvatele Birminghamu jsou diskriminováni, že dokonce nesmějí do určitých autobusů. A proto, a říká to tady Benjamin Kuras, který tam žije, ne v Birminghamu, ale v Anglii, v Londýně, nebo kde, že všeobecný trend ve Velké Británii je, respektive v Anglii, protože Velká Británie, Skotsko, Irsko, to tam to snad není, ani Wales, ale v Anglii je trend utíkání na venkov, protože migrantům se venkov nehodí. Tam nejsou na očích. Tam nejsou hlídaní policisty. Tam ti venkovští lidé by na ně vzali vidle. A nikdo by to nevěděl. Takže tam utíkají Evropané, teda Angličané, hlavně z velkých měst. A podle sociologa pana Petra Hampla, jakmile a ne jenom jeho, ale jiných, jakmile překročí ta řeknu neevropská imigrace, 15%, je to proces nevratný. Je to proces nevratný a bude to procento navyšovat se tak, jako v tom Birminghamu. To též čeká ve Švédsku, kde už je asi 17% neevropských obyvatel. Nemluvím o Anglii, kde je například v Marseille je 80% lidí nefrancouzského původu. Stačí říct, ještě další fakta? Já myslím, že ne. A přesně to, když to někdo popisuje, tak je to nacistické konspirativní teorie. Nic jiného než popsání faktů a informací. A to se pánům, kteří chtějí zničit Evropu, nelíbí. A hlavně si musí najít jakýkoliv důvod, aby mohli lidem, kteří mají uši, kteří mají oči, vidí to, slyší, aby jim zaplácli čímkoliv oči i uši, aby neslyšeli, aby nemohli mluvit, nejlepší by bylo vyřezání jazyka a aby si nechali všechno líbit. To mě připomíná, oni se chovají, připomíná jeden vtip. Neočekávaně se manžel vrátí dřív se služební cesty, odevře si byt, a tam nikde nikdo, tak jde do ložnice,
No a v ložnici panečku manželka s milencem. A on celý šokovaný: Ježišmarja, co to tady děláš? No co bych dělal, uklízím. Teď tě vidím, že seš tady s cizím chlapem. Tak prosím tebe, věříš mně a nebo vlastním očím? A takhle jako ta manželka se chová Evropská unie. Já taky občas nevěřím svým očím. A teď se podíváme na Nord Stream 2, který je trnem v oku Ukrajině. Nehodí se jí. A Ukrajina dělá všechno možné pro to, aby tento Nord Stream 2 zastavila. V OBSE přijali rezoluci proti Nord Stream 2. Výbor pro politické otázky a bezpečnost parlamentního shromáždění OBSE přijal rezoluci, podle níž je Nord Stream 2 a turecký proud potenciálním prostředkem politického a ekonomického nátlaku na státy závislé na dodávkách energie. Příslušné pozměňovací návrhy k dokumentu provedli američtí členové parlamentu. Autorkou rezoluce Energetická bezpečnost v regionu OBSE je litevská členka parlamentu Rita Miljuteová. Dokument vyjadřuje znepokojení nad korupčními praktikami, zejména v rámci státních monopolů působících v energetickém sektoru, a rovněž zdůrazňuje nutnost rozvíjet dialog mezi zeměmi, které vyvážejí, dovážejí a přepravují energetické zdroje. Rezoluce vyzývá vlády členských států OBSE, aby nevyužívaly energetické zdroje jako nástroj k podřízení nebo ovlivnění zemí závislých na dovozu, provádění dodávek nebo tranzitu energetických zdrojů. Američtí poslanci spolu s několika zástupci Litvy a Kanady předložili pozměňovací návrh, jehož prostřednictvím dokument vyjadřuje zvláštní znepokojení ohledně projektu Nord Stream 2 a turecký proud a jejich potenciálního využití jako prostředku, jak jsem již říkala, nátlaku politického, ekonomického a tak dále. Hovoříme o růstu závislosti na jednom zdroji, tedy energie. Přátelé ze střední a východní Evropy tím mohou trpět. To může vést ke zvýšené korupci a nestabilitě v regionu, jak právě uvedla Ukrajina. Existuje celá řada důsledků spojených s prodloužením proudu. Turecký proud zvyšuje schopnost Ruska ovlivňovat další země, což může mít negativní důsledky. Nemůžeme dovolit Rusku dramaticky zvýšit závislost Evropy na jeho energii. Domníváme se, že demokratické instituce nemohou být rukojmíme dodávek energie souvisejících s Nord Stream 2 a tureckým proudem. Vyzývám všechny kolegy, aby tento pozměňovací návrh podpořili, řekl americký kongresman Lee Zeldin. Turecká delegace se naopak proti pozměňovacímu návrhu postavila, neboť dodávky budou záviset na dohodách mezi státy, které by se měly svobodně rozhodnout, zda se budou připojovat k tureckému proudu nebo ne. Kromě toho byly přijaty ještě dva pozměňovací návrhy, rovněž z autorské dílny amerických poslanců. Těmito návrhy vyzývají účastnické státy OBSE, aby vytvořily infrastrukturu, která je nutná pro zapojení se do stále globalizovanějšího trhu se zemním plynem, včetně posilování regionálních propojení, a také nabízejí vzájemnou podporu při odrazování a potlačování pokusu zemí o využívání dodávek energie jako prostředku ekonomického donucování. Na základě výsledků diskuze výbor přijal rezoluci s přihlédnutím k pozměňovacím návrhům. Projekt Nord Stream 2 předpokládá výstavbu dvou linek plynovodu o celkové kapacitě 55 miliard kubíků plynu za rok. Má vést od ruského pobřeží přes Baltické moře až do Německa. Nový plynovod má být dostavěn v roce 2019. Povede přes území nebo výlučné ekonomické zóny zemí podél Baltského moře. Ruska, Finska, Švédska, Dánska a Německa. Projekt má na starosti společnost Nord Stream 2 AG, jejímž jediným akcionářem je Gazprom. Evropští partneři jako Shell, OMV, NG, Uniper a ještě další se zavázali k financování plynovodu Nord Stream 2 z 50%. Znamená to tedy, že každá země poskytne 950 milionů eur.
Gazprom investuje druhou polovinu, tedy 4,75 setin miliardy eur. Účastníci projektu plánují, že 70% investic bude pokryto projektovým financováním. Celkové náklady na výstavbu plynovodu se odhadují na 9,5 miliardy eur. Proti projektu aktivně vystupuje Ukrajina, která se obává ztráty příjmů z tranzitu ruského plynu, a řada evropských zemí, včetně Polska, Lotyšska a Litvy. Proti jsou také samozřejmě USA, které v Evropské unii prosazují vlastní zkapalněný zemní plyn. Německá kancléřka Angela Merkelová nejednou uvedla, že Berlín považuje projekt Nord Stream 2 za komerční, avšak zároveň uvedla, že jeho realizaci nevylučuje zachování tranzitu ruského plynu přes Ukrajinu. Německý ministr zahraničí Heiko Maas dříve prohlásil, že se jedná o komerční projekt a že žádná ze zemí nic nezíská tím, když se ho německé nebo jiné evropské společnosti vzdají. Ruská strana také opakovaně uvedla, že projekt je zcela komerční. Rovněž poukázala na to, že nepředpokládá zrušení tranzitu ruského plynu do Evropské unie přes Ukrajinu. Český prezident Miloš Zeman koncem května prohlásil, že plynovod Nord Stream 2 je pro Českou republiku z ekonomické stránky výhodný. Tolik celý článek. Já se nedivím, že Ukrajina řve, protože do dneška oni z toho tranzitu přes Ukrajinsko tím plynovodem přes Ukrajinu vydělávali veliké peníze, které jsme platili v ceně plynu my i dodavatel. Dodnes není zaplacen dluh, když Ukrajina kradla plyn, to byla ta známá plynová krize, když Ukrajina z tohoto tranzitního plynovodu kradla pro svůj plyn, pro svou potřebu a neposílala ho do Evropy. Například Slovákům jsme museli půjčovat z našich zásob plyn. Ano, šlo to přes nás do Slovenska. A dodneska to nezaplatili. Proto vznikl tehdy ten nápad Nord Stream. A Američani řvou hlavně proto, že by chtěli zaplavit Evropu tím svým frekovaným plynem, který je notabene o 30% dražší než ten ruský plyn. Mimochodem, první tanker přivezl tento plyn do Oděsy a neuvádí se zatím, kolik za tu dodávku Ukrajinci zaplatí. Uplatili, ano. A ještě na zána k tomu komuniké jeden ekonom a politolog George Friedman prohlásil, pokud evropské země neuzavřou smlouvu o dodávkách ruského plynu, čeká je velmi ledová zima. No a když se podíváš do Ameriky, tam se frekuje o 106. A podívejme se na Kalifornii, jak se to tam klepe, protože samozřejmě to frekování má vliv na zemskou kůru a na otřesy. Třeba ve Filadelfii, která byla poměrně klidná, a se, byť teda ty otřesy jsou mírnější, tak se ta zem tam třese skoro každý den. Takže Američané si zahrávají. Ono s tím jejich dluhem je to samozřejmě problém, protože je nesplatitelný ten dluh. A Donald Trump dělá všechno pro to, aby si přihrál nějaké kšefty, a je mu úplně jedno, jestli bude prodávat zbraně nebo jestli bude škodit nějakým jiným způsobem. Německo moc dobře ví, že je daleko víc vydíratelné právě ze strany Spojených států a Ruska, a proto zvolilo tento způsob daleko levnějšího plynu, než být pod knutou Ameriky a ještě v případě nějakých geologických problémů a tak dále, tak ty dodávky také se nemusí uskutečnit. To je vlastně daleko jistější dodávání uhlíku plynovodem. Uhlíku, no plynu, no. Abychom to zemního plynu. Je to jasný, no. Asi tak. Takže k tomu není už vlastně vůbec co dodat. Není. Je to o tom urvat co největší kus. Samozřejmě Ukrajině jde o prachy, Americe jde o prachy a Němcům jde taky o prachy. Protože Německo kašle na nějaké sankce, americké sankce,
a investovalo do Ruska a hlavně do tohohle toho průmyslu plynového, energetického 3 miliardy eur. Tak si nenechá přece nějakým amíkama vzít. Zelenský taky jedná s Donaldem Trumpem právě o tomto problému a víš, co mu skázali z Ruska? Že snad by spíš měl jednat s ruskou stranou, protože se jedná právě o plyn, o ten tranzit, o který oni přijdou, jinak tam už je stop stav a pokud se nebudou, nedomluví se nějakým způsobem, tak skutečně budou závislí jenom teda na tom americkém skapalněném plynu a nějakých těch jejich úplně malinkatých nedostačujících dodávkách z vlastních zdrojů. Takže asi tak. Asi tak. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva. Ohřáli jsme si. Můžeme si uvařit kafe. Zatím to všechno funguje. No, uvidíme, snad to bude fungovat i dál a snad zdravý rozum zvítězí vždycky. Takže to je od nás všechno. Já vás samozřejmě na závěr vysílání ještě zvu na další pořady. Mimochodem na báječný fejeton nekorektní od pana Votavy. To se nenechte ujít, protože je to s vtipem napsané radost poslouchat. A čekají na vás ještě další zprávy od Terezy Spencerové, které se budou věnovat nejenom Americe, ale i jiným záležitostem i z Blízkého východu. Takže asi tolik. A potom je tam ještě článek od pana Ivana Davida, právě také z Evropského parlamentu, jak to tam vypadalo. Takže i Ivan David nezůstane bez povšimnutí a načetla jsem vám tento příspěvek. Ode mě dál na vás čekají ještě i kulturní pořady a doufám, že se vám líbí Metro 35 a je tam ještě i jeden další pořad. Takže zvu vás na to, poslechněte si, je to zajímavé. Vladimíre, já se s tebou také loučím. Děkuji ti, že jsi to tady okomentoval patřičně a za týden se, doufám, uslyšíme všichni ve zdraví. Takže mějte se fajn a v pondělí vykročte tou správnou nohou. Dobrou noc. Dobrou noc.